Zvedněte si tu ruku, jestli vám jde hezky dopředu. Aby to bylo úplně plynulý, žádný trhaný pohyby. Při každém nádechu se břicho vyklene, plně jemně. Tak, když zjistíte, že vám pracuje úplně bez jakýchkoliv škůdů tady ten pohyb, tak se přesuneme na žebra, zase si je zkontrolujeme rukama a jedeme jenom žebrama do stran. A zase to roztažení musí být úplně plynulý, žádný škuby. A do obou stran stejně. Tak, když nám pracují dobře i žebra, tak to spojíme. A úplně v klidu bychom nebyli udechali. Dejte si jednu ruku na žebra, jednu ruku na břicho. A nádech do břicha. Přidáme žebra. Žebra pryč, břicho pryč.